Za malou chvíli, jak všichni víme, se otevře po rekonstrukci rodný byt Bedřicha Smetany. Bedřich Smetana je spjat s tímto místem jako nikdo jiný, a to i přesto, že Litomyšl má celou plejádu významných rodáků anebo osobností, které tu žili a působili. Rok 2024 je rokem české hudby a program festivalu Smetanova Litomyšl je celý rámován připomínkou výročí 200 let, které uplynuly od narození Bedřicha Smetany právě v Litomyšli. V předvečer slavnostního zahajovacího koncertu 8. června proběhlo zcela symbolicky otevření nově zrekonstruovaného rodného bytu skladatele v budově bývalého zámeckého pivovaru. Jakkoliv Bedřich Smetana strávil zde v Litomyšli několik let svého života, tak to město je opravdu s ním propojeno, prostoupeno jeho odkazem a hrdě se k němu hlásí. A už tehdy pan starosta říkal, že jedním z těch bodů, myšlenek toho výročí by měla být oprava jeho rodného bytu. Já jsem se na to tvářil trošku skepticky, když jsem viděl ten plán, viděl jsem ten stav, ale současně jsem viděl v očích Daniela Brýdla zápal, který je zjevně v rodině děděný, takže s tou energií, vervou, eládem se podařilo zajistit finanční prostředky z IROPu a ten projekt uskutečnit a patří za to velké poděkování. Rodná světnička, rodný dům je takový koncept, který trochu připomíná národní obrození v tom nejlepším slova smyslu. Vracíme se ke kořenům touto cestou. Na straně druhé, já jsem příznivcem takových míst, takových momentů, kdy se můžeme s tou osobností přímo setkat, protože věřím tomu, že genius loci prostě funguje a odkaz také. Vlastně expozici jsme rozdělili na dvě části, na takové dva zážitky, které chceme nabídnout. Ten první je hudebně vizuální zážitek Smetanova díla. My jsme nechtěli konkurovat smetanovské expozici pražské, ať už bude vypadat časem jakkoliv, ale tam je prostor pro takovou tu velkou smetanovskou expozici. Tady jsme chtěli učitelou zkratku určitý zážitek, takže jsme vytvořili hudební salon, pro který mimochodem je pak určen tento klavír, který nikdy jsem si nemyslel, že budu navrhovat klavír, ale dostal jsem tu možnost u firmy Petrov si zkusit navrhnout klavír, který by zapadl do toho prostoru toho bytu. Nákladná přeměna rodného bytu Bedřicha Smetany zahrnuje bývalou kancelář, dnes recepci, do níž se bude vcházet po 100 letech znovu probouraným a obnoveným vchodem z průjezdu pivovaru. Dále malý sál s multimediální prezentací a také původní prostory ložnice, kde 2. března 1824 přišel Bedřich Smetana na svět. Interiér rodného bytu doplňuje historický nábytek z různých míst Česka a Evropy, který je celkem sladěný tak, aby byl dobově autentický, ale ne památkově chráněný. Proto jej budou moci návštěvníci skutečně vyzkoušet. Poslední oddělená část expozice nabízí několik prosvětlených panelů s dokumenty a také jedinečného svědka mistrova života, totiž skutečně původní stůl, u nějž kdysi stárnoucí Bedřich Smetana, už bez pomoci klavíru a zcela hluchý, napsal svá stěžejní díla. Vlastně celou třetinu své tvorby. Rodný byt slavného skladatele si toho dne prohlédla ještě další vzácná návštěva. Prezident České republiky Petr Pavel s Chotí Evou přijel původně na slavnostní zahajovací koncert Smetanovy Litomyšle, ale ještě předtím stihl výklad architekta rekonstrukce rodného bytu, zkrácenou prohlídku expozice a dokonce i neplánovaný rozhovor pro naši televizi. Narodil jsem se přímo zde, v této ložnici, 2. března 1824. Moje maminka Barbora noc před mým narozením tancovala na masopustním bále. Když přišla domů, usnula a stál se jí sen. Navštívili jí dva anděle. Jeden říkal,
že budu slavný hudebník. A druhý říkal, že se budu jmenovat Friedrich. Pane prezidente, na festival se vracíte po druhé, s jakými pocity? No, já mám velkou radost za prvé, že se mohu vrátit, že to vyšlo termínově a hlavně v tak krásné výročí, protože 200. výročí narození Bedřicha Smetany, 66. festival, myslím si, že je to dobrá příležitost se vrátit. Váš život je teď bytostně spjatý se Smetanovou hudbou, mám tím na mysli samozřejmě fanfáry z Libuše. Pamatujete si na okamžik, kdy jste se Smetanovou hudbou setkal poprvé? No asi prostřednictvím právě těch fanfár, ale taky samozřejmě prostřednictvím mé vlasti, protože ta byla prezentovaná tolikrát při různých příležitostech, že tu by asi poznal téměř každý Čech. Jako dítě v rodném bytě nebyl jste? Nebyl a jsem rád, že je to takhle krásně zrekonstruováno velice citlivě, protože si myslím, že to tu dobu Bedřicha Smetany opravdu přiblíží každému, kdo sem zavítá. Je to uděláno moc hezky. Má podle vás Litomyšl kulturně historický potenciál třeba k tomu, abyste sem pozval prezidenty v rámci dobré tradice? No, Litomyšl je takovým naprosto dobrém slova smyslu ostrůvkem pozitivní deviace. V mnoha ohledech je to místo, kde se výrazně snoubí snaha vedení města dělat něco, co dává smysl, udržovat úžasnou atmosféru. Litomyšl je synonymem architektury, ale taky kultury, takže já si myslím, že udělat tady znovu setkání prezidentů by mělo svůj důvod. Bude pro vás ten dnešní koncert překvapením? Já myslím, že ne úplně překvapením, protože tu hudbu všichni známe, ale já se moc těším na provedení, na atmosféru, protože ta vždycky dělá ten festival speciálním.